Pojďme se nyní podívat na nabízení cen. My už jsme se s nabízení cen tak nějak setkali, to znamená, říkali jsme si, že se platí za nějaké prokliky, ale ono to ve skutečnosti není úplně tak přesné, protože máme více možností, jak za jednotlivé reklamy platit. Pojďme se na to podívat. Jaké ty možnosti máme? Máme v podstatě 4 základní možnosti. První je zaměření na prokliky. Zaměření na prokliky znamená, že když půjdu třeba na Google, dám dovolená v Turecku, tak mi vyjedou reklamy a když se na tu reklamu klikne, tak se zaplatí za proklik. To se označuje jako takzvané CPC, to znamená cena za proklik. To znamená, za kliknutí se zaplatí nějaká cena. Tohleto CPC, respektive to zaměření na prokliky, to je jak řečeno ta platba za ty prokliky, může fungovat jak ve vyhledávací síti, což je tohle, jak už jsme si říkali, a potom také v reklamní síti, jak říkal právě YouTube, kde se tady zobrazuje nějaká reklama, tak když se na ní klikne, tak se zase hodí na nějaké stránky a za tenhle proklik se může teda platit, nebo respektive se platí, to znamená jak v reklamní síti, třeba právě na YouTube, Gmailu a dalších těch stránkách, a také ve vyhledávací síti. Potom je druhá možnost, zaměření na zobrazení. To zaměření na zobrazení se většinou značí CPT, CPT, anebo taky CPM, ale označuje to úplně to samé, CPT nebo CPM, to znamená cost per thousand, anebo cost per mile. To znamená, jinak řečeno, je to platba za 1000 zobrazení. Tady ta platba za 1000 zobrazení se nedá použít ve vyhledávací síti, tady ji použít nemůžete. Tahle ta cena nebo platba za zobrazení, to CPT, respektive CPM, oba to označuje opravdu úplně to samé, se používá pouze v této reklamní síti, to znamená, v tuhle chvíli tady si najdu nějaký video, začnu si ho přehrávat a najdu se ta reklama zobrazila. Já na ní nemusím klikat, ale to, že se zobrazila, tak to znamená, že ten zadavatel této reklamy platí za nějakých 1000 zobrazení. To znamená, až se ta reklama zobrazí 1000krát, tak za to se zaplatí nějaké peníze. To znamená, že platí skutečně jenom za to zobrazení, ne za to, že se kliká. Jinak řečeno, prostě když se zobrazí ta reklama 1000krát někde a nikdo na ní neklikne, tak se platí za 1000 zobrazení, pokud je v té administraci toho AdWords nastaveno, že to nabízení cen je zaměřené na zobrazení. Skutečně je důležité, ale že se platí za 1000 zobrazení. Ta tisícovka je tam opravdu velice důležitá. Tohleto zaměření na zobrazení se používá hlavně v případě, když chcete třeba propagovat nějakou myšlenku. Pokud prostě uděláte reklamu na propagaci myšlenky, že AIDS je nebezpečný, tak vám třeba ani nejde o to, aby tolik lidí na to klikali, a jde o to, aby se ta reklama co možná nejvíc zobrazovala. Aby si třeba to lidi přečetli a podobně. Tak, potom je trojka, zaměření na konverze. Zaměření na konverze, tady se setkáváme opět s novou značkou, s novou zkratkou CPA, což je cost per acquisition, neboli cena za konverzi. Respektive ono se tomu říká, konverze se tady označuje jako akvizice. Ono je jasný, že se to nemůže, tohleto to konverze, psát jako conversion, to znamená cena na začátku, protože potom by to bylo to stejné jako CPC. Takže byste tady taky měli CPC a to by se pletlo. Proto oni tu konverzi v té zkratce neoznačují jako conversion s C na začátkem, ale jako acquisition, to znamená jako akvizice. To znamená cost per acquisition je teda zaměřený na konverze. My už jsme si v těch předcházejících videích řekli, co to jsou konverze. A tady vlastně jde o to, že vy stanovíte nějakou cenu za tu danou konverzi. To znamená, vy v podstatě stanovíte, že za konverzi jste třeba ochotný zaplatit 100 korun a ono se to bude snažit ty konverze skutečně udělat tak, aby se zaplatili něco kolem právě té 100 koruny za tu konverzi. Už ne za kliknutí nebo zobrazení, ale za konverzi. Pochopitelně ono, tady my se ještě o tom budeme bavit trochu blíže, až velice brzy už se budeme zabývat optimalizátorem konverzí, tak ono uvidíte, že to zaměření na konverzi vlastně znamená, že vy nastavíte nějaké CPA, to znamená, kolik jste ochotni dát za jednu konverzi, ale ono to pořád počítá prokliky. Ale to si vysvětlíme později. Prostě berte to tak, že můžeme prostě za to nastavení cen zadat i jako zaměření na konverze, to znamená nějaké CPA. Pak si vysvětlíme podrobněji.
A čtvrtá možnost je flexibilní strategie nabídek, to znamená, že vy si můžete v tom AdWords přednastavit takových pět základních strategií. Jedna z nich je například, že chcete maximalizovat počet kliknutí, druhá je třeba, že cílíte na pozice na top místech, to znamená na těch třech, jsou takzvané top pozice. A ten systém, když třeba tuhle tu nabídku, že chcete vlastně se zaměřit na ty top pozice, tak to začne automaticky nabízet ty ceny tak, abyste se opravdu co možná nejvíce zobrazovali na těch top pozicích. A takhle tam vlastně takových pět základních strategií a těch strategií si vlastně můžete vybírat. Tak, to znamená, když si to shrneme, jednička zaměření na prokliky, to znamená, když klikneme, nebo tadyhle v reklamní síti klikneme, tak se za to zaplatí. To je to, co potřebujeme vědět. A pamatujme si značku CPC. Za druhé zaměření na zobrazení, to je zaměření na, nebo respektive placení za 1000 zobrazení, značí se to CPT nebo taky někdy CPM. A znamená to, že to se dá použít pouze tadyhle v reklamní síti, třeba na YouTube, a když se ta reklama prostě 1000x zobrazí, tak se zaplatí. Trojka zaměření na konverze, to znamená nastavuju cenu za konverzi, kterou jsem ochoten maximálně zaplatit. A ono to nějakým způsobem se snaží k té ceně prostě co možná nejvíc přiblížit. To, jakým způsobem to pracuje, povíme si později. A čtyřka flexibilní strategie nabídek, že si teda můžu vybrat z pěti různých strategií, které jsou tam, můžeme říct, přednastavené. A já tím pádem tomu AdWords řeknu, hele, já sleduju takovýhle cíl, například právě tu, abych byl co možná nejvíce tady na těch top pozicích, tak mi ty nabídky nastavují tak, abych byl co možná nejvíc právě na těchto těch třech top pozicích úplně nahoře. Tak, to jsou tyhle ty čtyři možnosti. A teď jde o to, ještě jednou teda pro jistotu zdůrazním, že tohleto zaměření na zobrazení opravdu jde jenom v reklamní síti. Proč to zdůrazňuju? Zase pokud si budete dělat test na certifikaci od AdWords, tak tahle otázka si myslím, že se tam určitě bude vyskytovat. To znamená, důležité pamatovat si, že to zobrazení nebo ta platba za 1000 zobrazení jde opravdu jenom v reklamní síti. Prokliky jdou jak v reklamní síti, tak i ve vyhledávací síti. Tak, a teď, když si to zase promítneme do toho našeho účtu, my jsme se s tímhletím v podstatě tak trochu setkali, když jsme si nastavovali tu naši testovací kampaň, tak když se jdeme takhle níž, tady k tomu rozpočtu, tadyhle dole, my máme rozpočet a nad tím máme strategii nabídek. A tady máme základní možnosti, to je právě to, o čem jsme se už bavili v jednom z těch předcházejících videí, že buď ty prokliky nastavím sám ručně, a zadám je prostě sem, tady třeba 5 korun za proklik, to znamená CPC bude 5 korun, a nebo to ta služba nastaví automaticky. Ale pak tady máme ještě ty pokročilé možnosti. A všimněte si, co mi ty pokročilé možnosti říkají, že ty strategie nabídek můžu buď mít zaměření na prokliky, to znamená to CPC, a to je teda buď to, že to nastavím ručně, a nebo to ta služba nastaví automaticky. Když to budu chtít nastavit automaticky, co jsme si říkali, že bychom neměli správně používat, tak tady vám to ještě umožňuje stanovit nějaký limit, třeba řekněme 10 korun. A ten limit ono to jakoby ze zhora hlídá, to znamená, že ona ta služba si, ano, může si nastavit víceméně co chce, ale nemůže ta cena za ten proklik být vyšší jak 10 korun, to znamená, nastavujete tomu nějaký limit. To znamená, u některých slov to bude 9 korun, u některých třeba 9,50, u některých třeba 7 korun, ale nemůže to být prostě více jak 10. Takže to je zaměření na prokliky, jak jsme si říkali, ale tohleto automatické nastavování to bychom neměli používat. Potom je tady ještě rozšířená CPC, o té se budeme bavit za chvíli. Pak tady máme zaměření na konverze, to je právě to CPA, jak tady můžete vidět. A pak je vybrat flexibilní strategii nabídek. To znamená prokliky, konverze, flexibilní strategie nabídek. Když to porovnáme, prokliky, konverze, flexibilní strategie nabídek. Všimněte si, že teď nám tam ale něco chybí. Nám tam chybí tahle ta dvojka, že jo? Zaměření na zobrazení. A teď základní otázka, proč nám tam ta dvojka chybí? No protože my jsme tady nahoře zvolili vyhledávací síť a jak jsme si říkali, tu dvojku, to znamená to, ta platba za 1000 zobrazení, to funguje pouze v reklamní síti, ne v té vyhledávací. To znamená, když se tady přepnu do reklamní síti, do reklamní sítě, tak já to bude chvíli načítat. Tak tadyhle, když si to upravím, tak všimněte si,
Je to úplně to samé, jenom nám tady přibyla možnost zaměření na zobrazení použít maximální CPM na cost per mile, jen řečeno za cena za 1000 zobrazení, nebo taky se tomu někdy říká CPT. Takže vidíte, že opravdu tohle to můžu použít jenom v té reklamní síti. To znamená, teď jsme si probrali ty základní 4 strategie nabídek na prokliky, na zobrazení, na konverze a flexibilní strategie nabídek. A teď se hlavně těmi třemi, za prokliky, zobrazení a za konverze budeme zabývat trochu víc. A když se budeme zabývat těmi prokliky, tak si taky něco řekneme tadyhle o rozšířené CPC.